Poradit si s útočníkem se učí v Sokolově seniori a ženy už několik let díky kurzům sebeobrany. Letos se přesunuli do nových prostor. Od 5. března se opět otevřel již 11. tříměsíční kurz sebeobrany pro seniory. Opět se ukázal velký zájem mezi veřejností. Výuka obsahuje ukázky a praktický nácvik situací, se kterými se může člověk setkat v běžném životě. Instruktoři vybírají konkrétní technické prvky, které pomohou s účinnou obranou bez ohledu na fyzickou kondici napadeného. Město Sokolov tento kurz podporuje v maximálně možné míře. Jsou na to uvolněné prostředky v rámci preventivního programu městské policie. V letošním roce již 6. rokem pokračují právě kurzy sebeobrany jak pro ženy, tak pro seniory v Sokolově. Jak jsem se před chvilkou dozvěděl od instruktora, tak po dobu 6 let v Sokolově opravdu nedošlo k nějakému násilnému přepadení seniora nebo ženy a možná, že je to i díky těmto kurzům. Musím říct, že od té doby, co děláme kurzy sebeobrany a co zejména páni a dámy novinářky to dávají na vědomí, tak od té doby jsme neměli přepadení. Já doufám, že to nezakřiknu tedy a kdyby náhodou k tomu došlo, tak doufám, že narazí na vás a že příslušná dáma nebo příslušný pán s ním značně zamává. Další novinkou je přesun kurzů do nových prostor fitness centra v obchodním centru Ural. Lektorem je opět Jiří Matous, Czech Meibukyan Kodjuryu Karate Do Association. Kurzu se mohli zúčastnit i absolventi předcházejících kurzů. Účastníci mají ten kurz zcela bezplatný. Máme takových 10% lidí, kteří chtějí chodit pravidelně. Jsme za to rádi, že chodí, protože jsou i třeba staršího věku a ono přece jenom ta paměť už jim tolik neslouží, ale tady jsou u nás vítáni a vždycky je to dobrý, když si něco, co se naučíte a je to praktické použít venku, tak si znova zopakujete. Chodím sem proto, protože chodím hodně sama po lesích, courám, tak mám větší pocit jistoty, že se ubráním do náhodou, doufám. Já jsem Merka, jsem tu po 4. a chci být každopádně každou chvíli připravena, takže proto jsem tady. Já jsem Táňa, jsem tady stejně jako kolegyně po 4. a opakování matka moudrosti, takže to zkouším. Pracuji v obchodě a mám docela špatné zkušenosti z obchodu. Dojíždím do Krasice do zaměstnání, takže se pohybuju brzo ráno a večer na nádraží. A pro svůj klid jsem se přihlásila, abych trošičku byla klidnější. Dobrý večer, jsem Marie. Velmi jsem se zúčastnila tohoto kurzu, velmi se mi líbil. Byla to výborná parta, tak jsem chtěla znovu do toho jít letos, i když jsem i něco zapomněla, že bych to absolvovala znovu. Dokážete se i vy ubránit násilí? Pokud si nejste jistí, neváhejte a vyzkoušejte další kurz, který bude vyhlášen na podzim. Tak, ještě mám to s těma loptama, to upravím.